Tak zdravím, máme po volbách, to je jasné, a já se teďko už budu vracet zpátky do Londýna a to mě připomíná, tady jdu v Majzlově ulici, což je kousek od židovské obce, tady je izraelská vlajka, což je něco, co by se v Londýně, já nevím, já snad nevím, jestli jsem někdy viděla v Londýně izraelskou vlajku, vždycky palestinský, ale izraelskou ne, myslím, že to by dlouho nevisela, protože už by pod ní byly protesty, takže to je ještě taková věc, kterou si tady můžete dovolit, tak si to, hlídejte si izraelské vlajky. Je to jediné, co vám ještě tak jako povolej. Tak, a to je všechno. Nějakou rekapitulaci ohledně voleb a teda říkat budu i nebudu. Ale jsou některé věci, které jsem si řekla, že vám zanalyzuju a ještě vám řeknu, ale jak vidíte, já nějakou dobu netočím videa a to taky proto, protože si úplně nejsem jistá některými věcmi a interpretací některých věcí, protože mám pocit, že doba je velmi jako zvláštně složitá. A dokonce mám trošku obavu, že bych svoji interpretaci některých věcí a událostí možná poškodila některé lidi, které nechci poškodit. Takže já si dávám a pomohla bych možná i některým, kterým nechci pomoct. Takže proto já, kdo mě znáte, tak osobně říkám víc, ale z toho důvodu vlastně tak úplně netočím, abych řekla pravdu. A navíc ještě u některých věcí si pak ještě ani nejsem jistá, takže doba je složitá, ale hned tak si nějak se mi to vytříbí, tak hned něco vám natočím. Takže nebojte se, samozřejmě já na vás myslím ohledně videí. Každopádně, ať už to dopadlo jakkoliv, prostě dějou se věci, jaké se mají stát, je to, abychom řekli tady v této oblasti doslova v božích rukou, a nic jiného vlastně se ani nedá v současné situaci říct. Takže se prostě všichni držte. Všichni. Úplně všichni to budete potřebovat. Všichni. A nenechte se rozdělovat politiky. Nenechte se namluvit, že jste Babišovci, Pavlovci, nebo těch 30%, kteří se rozhodli využít svého práva a nevolit ani jednoho, který by nebyl možný, jak si prolustrován dostatečně z minulého režimu. Zajímavá věc je, že konečně tady nastala deku po 30 letech dekomunizace Česka. To znamená, že veškeré komunistické zločiny byly vlastně legitimizovány. Čili asi tak. A oběma skupinami, to je zajímavé, oni už byli jednou skupinou, ale takovými těmi komunistovici ne, a to máme není nyní. A to je velmi zajímavé. Takže i možná konečně jsme se vyrovnali s naší komunistickou minulostí a konečně smí komunisté být zase na hradě. A je to správně. Pána to zarazilo a rozesmálo. Takže je to fajn a je to cajk. A já bych řekla, že to je na tom ale to pozitivní, protože ona ta společnost se musí vlastně nějakým způsobem dát dokupy. Stejně jako Německo se taky muselo po válce dát dokupy. A vlastně, co si budeme povídat, on vždycky spousta lidí z toho režimu potom dělá kariéru a nějakým způsobem jako nemůžete všechny někam srčit. No a to, co říkali ty voliči toho jednoho nejmenovaného člověka, který byl spojený s komunistickým režimem, nyní již bývalého kandidáta ve druhém kole na hrad, neúspěšného vlastně, tak říkali, musíme se s tím vyrovnat a budíš nám nevadí, druhá skupina na ní strašně ječela a tak to teďko vlastně je, že i ta druhá skupina to vlastně ne všichni, ale velká část z nich to uznala. Takže asi tak. A ono je to ale možná, já vím, že jste naštvaný některý z vás, ale ono je to možná dobře, protože prostě co naděláte. A já už tady začínám říkat, zbytek domluvy v Londýně, protože tady mi ty lidi rozumí, jsem v Praze, jsem v srdci Prahy a popravdě řečeno, že mi to taky někdo dá do tlamky. Ještě, že ten jeden pán se tomu jenom smál, co jsem říkala. Měl mě tam napis security nebo tak, takže možná by si se mnou poradil, Ansvaj. No a je to tak, víc k tomu říkat nebudu. Prostě držte se a hlavně se fakt nenechte rozdělovat. Nenechte se rozdělovat a ať jste volili, koho jste volili. Nenechte si štípit, to ty politici chtějí, ale obě strany, jako naprosto vážně, obě strany chtějí, protože jim to vyhovuje. Oběma to vyhovuje. Co si budeme povídat? Největší pruser pro pětikolku, anebo vlastně pro, řekněme, generála by byl, kdyby nebyl Babiš. Protože oni by bez anti-Babiš nevyhrávali. Oni nemají nic jiného. Anti-Okamura není tak silný, navíc je to jiná story. Takže
nenechte se do toho vsout, oni teďko vás budou potřebovat a budou pořád dělat anti-Babiš, anti, já nevím, anti-Okamura, anti, a ty druhý zase budou dělat anti-pětikolka. A vy byste měli začít chtít, dívejte se na programy, co ty lidi říkají, co kdo dělá pro budoucnost téhle země, co vám kdo dá teď, budiš, pozor ale na populismus, ale co vám kdo taky slibuje do budoucna, a zase pozor na populismus. Řešte, co vám ty lidi dávají, jestli něco, jestli mají nějaký program ty strany, jaký mají program, plní ho, dívejte se na program, nedívejte se, jestli někdo anti, a fakt anti kdokoliv, anti perle. Jo, prostě zkuste si dělat lepší vazby, nebo dobrý vazby s okolím, připravovat se na složitou budoucnost, protože se bude muset tady ekonomika restrukturalizovat. A to je asi to, co hlavní. To je všechno, co chci říct. Nebuďte naštvaný a nebuďte zase moc rozradostněný z výsledku voleb. Protože, nebo ne, a někdo z vás, kdo se radují, tak se radujte. Já mám totiž takový, že těm, kdo z mýho okolí mají radost z voleb, tak jim ji pokud možno nekazím, protože vím, že možná bude na dlouhou dobu, co jim to vydrží co nejdýl, tak až vystřízliví, tak pak třeba některý nadšený nebudou, takže ti, kdo se radujete, tak se radujte, co nejdýl to jde. Ti, kdo jste naštvaný, tak se na to vyflákněte a hotovo všechno. Mějte se hezky a společnost vypadá, že se vyrovnala s minulostí, co se dá dělat dobře i špatně, nevím, ale mějte se hezky a všem, kdo zůstali věrní svým ideálům a vy víte, k komu mluvím a jak to myslím asi, tak čest. A novodobým vizentům taky čest. A i těm, kteří si myslí, že volili opravdu to nejlepší a ty hodnoty, tak těm taky čest, že jo. Oni opravdu věří, že to volili a že to dostanou. Takže přejme si to nejlepší a hezký den.